Čau! Po dlouhé době jsme si odskočili na večírek plný elektronické taneční muziky. Přinášíme report z rozjetý party Rayvolution a rozhovory se zahraničníma hvězdama. Největší star noci nebyl nikdo jiný než Mauro Picotto z Itálie. DJ, který vydal přes 600 autorských nahrávek a bezpočet remixů. Do dneška prodal přes 6 milionů kopií po celém světě. Pravidelně vystupuje v nejlepších klubech a k jeho referencím patří největší festivaly, například Love Parade, Creamfields a další. V Plzni hrál poprvé, ale v Čechách už několikrát vystupoval. Jaký je jeho názor na party v Čechách? Every time I play in Czech Republic, I always found a good crowd and good people loving the music. Especially they love to hear different kind of music because from 10 years ago to now, of course, I changed my sound a million times and I always found the clubs or party very crowded. I want to thank you, the Czech Republic, for this. Kde jsi stihl zahrát za poslední měsíc? I did my party Alchemy in Italy at Tenax on the 28th in Sestriere, is a ski resort. It was nice because it was minus 15 with 1000 people party on the snow. It was really nice. Mauro, a co je Alchemy? Alchemy is my label where I produce music with my partner Ricardo, and we produce music for what we love. And actually we kept the label at the moment in standby, but we will start again this year, exactly because we start with the party and we found right to start also with the label again. We will have a lot of new music coming soon and looking forward to let the people know what we're doing, but you can hear already something tonight. Další perličkou byl Evergreen z Německa Tomkra. Tento bavorák má za sebou hraní na nejprestižnějších tanečních akcích a na scéně je již 20 let. DJ Tom Kraft si zahrál už opravdu na hodně místech ve světě. Co říká na český fanoušky? The people in Czech Republic is like they don't just go out and standing around like with their beer. So they go out to have a big huge party. So every time when I'm in Czech Republic, so people is going out to have like to have a blast. That's a good thing in Czech Republic. Tak se pojďme podívat, jak moc si to tu lidi umí užít. Jak si užíváš dnešní party? Dnešní party si užívám naprosto pořádku, je to úžasná akce. Myslím si, že takových akcí by mělo být mnohem víc. A na koho jsi se dneska přišel podívat? Dneska jsem se přišel podívat hlavně na svý kamarády, protože po dlouhé době je tady v Plzni nějaká akce, která prostě tady dlouho nebyla. Na koho jsi se dneska přišel podívat? Já jedině na Rasteo. A jak si užíváš dnešní party? Hele, vidíte sami, super mejdan. Jak si užíváte dnešní party? Já si myslím, že pohodě, no. Skvělý. Tak pracovně, my jsme tady pracovně, takže... OK, máme... Takže VIP. Mně to je úplně jasný. A na koho jste se přišli podívat? To by mě zajímalo. Já jsem se přišel podívat na Zajrese od Majapur, tady jsem. To jsem já, jako. A ty jsi se přišel podívat na koho? Já jsem se přišel podívat na Rasty, jo, jako. Jak si užíváš dnešní party? No, celkem je to na Plzeň docela dost dobrý, jo. A na koho jsi se dneska přišel podívat? Tak hlavně na Moura a jako celkově na Plzeň, změna než Panteon, takže paráda.
Na koho jste se dneska přišli hlavně podívat? Na koho? Tak určitě na DJ. Na kamarády, hlavně na kamarády já. Tak tady se naše názory rozkází. Já jsem tady kvůli Maru Pikotovi.